to jsou hezký věci. Tady taky. To bych chtěla. Nevíš, kdy to vyjde? Tohle, no, na přelomu srpna a září, asi tak. To by byl skvělý vánoční dárek. To by akorát vyšlo. 6 jich budu potřebovat. No, to je úplně plný těch nádherných věcí. Jo, to je fotka na fotku. Jo, a tyhle ty ponožky. Červený punčochy. A kytičky na střevících, to je krásný. A to bychom si mohli udělat. To si udělám. Bude mít aspoň 2 kilo. Tohle? Aspoň 2 kilo. No. No spíš víc. O těžky. 3 kilo. 3 kilo. Tak a tahle je moje. To už nedám. A co budu mít já? Já si počkám do září.